Maškarní ples je pro děti příležitostí k setkání s kamarády, k soutěžení a tancování. Tentokrát se takováto zábava pro děti konala v Ludgeřovicích. Pořadatel Sdružení rodičů a přátel školy při škole Ludgeřovice. Členové Sdružení rodičů se pro tuto chvíli speciálně oděli, jako klaun či bílá paní. Děti se však nenechali zahambit a tak zde poletoval motýlek, přítomná byla líbezná princezna či rytíř. Rodiče si dali s maskami děti velmi záležet a opravdu masky jsou velmi povedené. V programu se zapojili i rodiče, kteří se společně přetahovali. Program si vytváříme sami, máme tady vysoké rádia, který se nám stará o hudbu. Indiáni nám utíkají, zkusme je zastřelit! Lákadlem pro děti pak byla bohatá tombola. Bych chtěl dále poděkovat všem, kteří se tady toho zúčastní, jak pasivně, tak aktivně. Dětí i rodičů dnes přišlo velmi mnoho a jedná, vypadá to na super akci. Z Ludgeřovic, Markéta Jeníková.